Sampi tedy zvládli otočit zápas, který vypadal velmi dobře pro Sinners. Ti jsou teďka v nebezpečné situaci. Jedna prohra je může dělit od toho, že se rozloučí s letní částí naší ligy a že se rozloučí se svou šancí reprezentovat nás v zahraničí a bojovat mimo jiné také o titul a o trofej. Pojďme se tedy podívat rovnou do draftu. Co mají Sampi a co mají Sinners připraveného pro tak důležitou hru pro obě dvě strany? No, coach Sinners Vory teďka bude mít opravdu plné ruce práce s tím, aby dostal svůj tým nějak dokupy. Evidentně dává obrovskou prioritu na Karmu. A tak Karma přichází na first pick pro Sinners. Znovu jsou Sinners na blue side, znovu banují top lanery a tak Bobista znovu dostává Gangplanka, protože to fungovalo. Stejně tak fungovala výborně Sena pro Sampi a tak je tady tenhle ten champion Cho'Gath. Padá pro Adyse do Gangplank matchupu. Okay. A Ezreal napárovaný ke Karmě, která teda na top lane nepůjde, možná může jít ještě na mid lane. Víme, že Orno hraje Karmu, Orno hrál Karmu v jeho legendárním tehdy představení, kdy dostal od Humanoida, ale to už je hodně dávno, od té doby se Orno hodně změnil a hodně zlepšil. Ještě hrál Malzahara. Myslím si, že Malzahara a Karmu. No, D-Haste lokuje pro svůj tým Eleonu. To znamená, že tentokrát tenhle pick půjde ve prospěch týmu Sampi, kteří můžou poslat nějaký ty bany nepříjemný picky, který by proti Leoně teoreticky mohly fungovat, pakliže to opravdu bude Karma flexnutá i na midlane. Přichází ban na Viska v podobě Nidalí, nedivil bych se, kdyby tam přišla klidně i ta Elise, což jsou takové ty komforty. Otázka, jestli bychom tady už nebilancovali nad moc AP damagem pro tým Sinners, vzhledem k tomu, že marksman je Ezreal, což je taky docela dost AP. Podle mě pořád v klidu. Důležitý, podle mě pořád tam bude ten Lee Sin, když teďka Sampi zabanujou Elise. Což asi není řešení ničeho, takže by do toho chtěli piknout třeba Olafa, nebo toho Gravese, nebo cokoliv. Vlastně úplně cokoliv, co by to mohli piknout. Zabanovaný Korky od Sinners, což respektuju. Stejně tak jako padá ban na Zoe, takže možná tady D-Haste přemýšlí třeba nad tou Oriannou znovu. Je to takový ten pik pohozený do prostoru, stejně jako Azir. Jeden z těch piků by teď mohl být zabanovaný, ale pak by teda Sinners musel mít připravenou tu Karmu pro ten mid asi. Jinak budou chtít nechat oba dva piky otevřený. Nevím, jestli teda Orno hraje jak Azira, tak Oriannu. Tohle by měla být asi Orianna. I když ono jako boříme mýty tady dneska. Ono je pravda, že ta meta nemusí rozhodovat. Jungler a midlaner na last pick. Což bych Otázka, jestli jich je tam dost. Máš banu Syndru, Zoe, Azira, Korkio. To jsou piky oblíbený pro D-Haste a Orna. Tady je ta Orianna. Otázka je, co teda Orno má. Já myslím, že to bude ta Karma pro mě. Ono mi to asi dávalo smysl a může to být cokoliv jiného, agresivního, co bude mít právo na midlane, aby mohli Sinners hrát okolo silné midlane jungle kombinace. Ježíš, tam by bylo fajn hrát Zeda teďka. No to jo, to je pravda. Tě nemají jak zastavit. A to Orno nehraje podle mě. Asi ne. Ale to stejně kompetitivně nebude tak moc populární pick. Alistar, to je zajímavý. To je velmi zajímavý. Dostal nějaký buff, ne? Nemyslím si. Možná na 10-16. Je pravda, že příští rok už ten asi ty bude redukovat nokapy, takže pak Alistar bude velmi fun to play. Což jsou mimo jiné plánované změny, teda. Bez komentáře. OK. Oh, Kindred! OK. Lee Sin. Let's go. Why not Olaf? Je hratelný Gregas v jungli teďka? On se hraje spíš na soulinkách, ne? Lee Sin. Alistar dostal buff. Jo, dostal buffnutý cooldown teda. Alistar. A tohle je ten Lee Sin. Čistě jednoduchá interakce. Lee Sin může vykopnout Kindred z účka nebo od Orianny. To je pravda, ale já myslel zrovna teda Lamp z Rispy. Ne, já budu furt trash talkovat, když tam prostě bude Orianna s junglerem, který nemá tun. Já vím, že se to hraje docela často, jo, a já jsem na to úplně alergický a to nesnáším. Ale oni zrušili tu kombinaci, že Orianna může dostkástit účko na Lee Sinovi, který letí. To už teďka nejde. Fakt? Mhm. To je věc, na kterou jsem narazil. Vysvětlili to kástři v Elise. Doufám, že nekecali. Oni občas kecají, ale to my děláme taky. Doufám, je pravda, samozřejmě. Doufám, že nekecali. Že teďka je to tak, že tam, kde Orianna rozkástí Shockwave, tak tam ta Shockwave se použije. To znamená, že nejde kástři Shockwave na letící. Do predikce. Do predikce. Což vím, že jsme dokonce i spolu někdy hráli. Ale zase, když vytrhneš z range zatímco kástíš, tak už se to nezruší. Přesně tak, to je jakoby, to jde s tím. Jo, že vlastně ta kombinace funguje na obě strany. Takže na jednu stranu je to buff, na druhou stranu je to... To prostě je změna, jak to říct, no, quality of life changes takový trochu. Dobrá tedy, máme setup, máme znovu kompozice orientované okolo svých junglerů, Lee Sin versus Kindred. Já v tomhle případě budu favorizovat hlavně teda Saviora, protože jeho Lee Sin je fakt hrozně nebezpečný. Zatímco, nevím, jestli jsme viděli Viska hrát Kindred v základní části. Nevím, možná jednou. Přiznám, že nevím. Myslím, že nějaká Kindred tam byla, nevím, jestli hrál Visek. Myslím, že Savior hrál Kindred. Uvidíme. Čo já vím. Je pravda, že minulou hru a třeba Savior vůbec tu early game nekontroloval, stejně jako tu hru předchozí, a i když naopak a potom zvládli v podstatě zvítězit, tak to byla taková pro nás možná mírně šokující událost, třeba v některých ohledech. Takže, jak říkám, ten pattern, který předtím zněl, že tým, který vyhrává early game díky lepšímu junglerovi v úzovkách, vyhraje i hru, byl prolomen. To už se neděje. Takže příběh téhle série je najednou dost pokroucen. No a co teďka? Bude důležité sledovat víc než kdy jindy, tak je Kindred. Kindred je docela dobře scalující champ, ale musí se mu povést i early game. Nesmí nafídit, nesmí ztratit ty svoje marky. Kindred je hodně solidní champion na divování díky účku. Může leco zachránit a taky leco pokazit, ale spíš zachránit. Není to taková Bard ulty, která by se dala 50-50 použít, jak na to pokazit celou hru, tak zachránit celou hru. Kindred účko se taky dá pokazit. Je to házení mincí, no. Ale většinou to, je to v pohodě. Každopádně je to super zajímavý vždycky sledovat, jak Kindred to své účko použije. Jak to funguje. S tím samozřejmě musím souhlasit. Přátelé, čtvrtý zápas. Otázka, půjdeme do pátýho či nikoliv? Tuhle odpověď mají v rukách hlavně Sampi. Pojďme tedy na to. Sampi versus Sinners. Semifinále Národní ligy Hitpoint Masters. Zápas číslo 4, stav série 2-1 ve prospěch Sampi. A znovu piky, kompozice míchnuté. Metapiky společně s komfortem. To my vždycky rádi vidíme. Orno se vrací na Karmu. V možná rozhodujícím zápase, protože zprostřednost je to do or die, Sampi mají matchpoint. Orno, který je hlavní carry týmu Sinners, teďka bude hrát Karma, bude se spoléhat na junglera Viska a na marksmana Pioka. Piok měl hodně skvělých her tady v základní části Hitpoint Masters. I Visek měl spoustu skvělých her, ale taky měl nějaký hry, které zas tak skvělý nebyly, a jak ty říkáš, že to je jungler, který hodně rád fightí, a když se naskytne jakákoliv příležitost na fight, tak Visek ji využije. Tady je snaha o odchycení hlavně Seny, tam je ale Varda, takže Sena může úplně v pohodě odejít pod věž, ale Visek začne na enemy blue buffu. Pomůže mu tomu potlinka. Všechno tohle je ale spatřené a já už budu sledovat hlavně Saviorův pohyb. Ten začne na svém radku a předpokládám, že jeho cesta povede instantně. Na enemy blue buff, tam padá i ping, i D-Haste má připraveno napušovaný mid. Savior se projde kolem blue buffu. Předpokládám, že bude chtít i vycounter junglit zbytek toho spodního kvadrantu. Souboj Kindred proti Lee Sinovi v jungli je hodně závislý na cooldownech. Protože Kindred, hlavně když má red buff, tak prostě střílí do kempu, a když uvidí Lee Sina, tak bude střílet do Lee Sina. Ideálně by potřebovala kvéčko na to, aby mohla dožinout Sonic Wave. Ale Savior, když použije svoje spely do kempu, tak pak nemá moc, jak se na tu Kindred dostat a jak s ní bojovat. A tady prostě zabije. D-Haste teďka chase Orna, tady je i Savior. Visek přichází. D-Haste má face rush. Ale myslím si, že Visku v pohyb je spatřený, a tady i Bobista. Ale... D-Haste traduje s Ornem. A běží sem oba dva jungleři na levelu 2. Oba dva jungleři mají double buff, oba dva ale mají level 2. No tohle je trochu netradiční začátek, ale děje se to, když se samozřejmě tradujou buffy. Když se děje taková ta fáze, jak to říct, no, taková ta prazvláštní fáze, kdy žádní solo laneři vlastně neví, jestli se teda mají hýbat nebo nemají, a často to neví ani jungleři. A motovidla takový. Je tam Corrupting Potion pro Orna, který navíc hraje Teleport, Unsealed Spellbook, o to doplněn. Adys teda získal silný counterpick, nebo alespoň prostě reasonable counterpick. Z nějakého důvodu se rozhodl hrát Cho'Gath, já neznám tyhle matchupy. Na tohle by byl asi lepší Morče, který nám to možná potom na analýz desku trošku líp přiblíží. Proč je Cho'Gath vlastně tak dobrý do Gangplanka? Je teda pravda, že Pomeranč vlastně moc jako nefunguje proti kitu, který ten Cho'Gath má. Maximálně proti tomu Glacialu, který teda hraje. No a kromě teda toho, že budeme sledovat vlastně Cho'Gatha na top lane, který zatím itemizuje do AP, uvidíme, jak tu itemizaci změní. Ale vzhledem k tomu, že má Glacial, bych očekával, že to bude normálně AP Cho'Gath. V kombinaci s Alistárem, který teďka není moc dobrý pick, ale už jsme Vaskera viděli ho jednou zahrát a bylo to velmi solidní a já mám rád, když hráči hrajou byť non-meta picky, když je hrajou dobře, je to skvělá podívaná, je to zatraktivnění ligy. No ale říkám, pro mě největší otazník prostě bude Visek a ještě k tomu na Kindred. Jo, tady vidíme, že vlastně oba dva jungleři tráví většinu času, ne-li veškerý čas v džungli svého soupeře. Ale Visek v první řadě bude usilovat o to získat co nejvíc těch jak se to jmenuje, ty marky, nebo co to je, pro tu Kindred, který vlastně zlepšují ten range, který z ní dělají scalujícího hrdinu, protože Kindred sama o sobě není zas tak scalující hrdina. To ten range, který získává, to z ní dělá tu hlavní rozbu. To, když ti dokáže dát vypínačku, byť seš marksman, na větší range, než ty sám máš. A to samozřejmě musíš nějakým způsobem zkusit zastavit. Jakožto jungler typu Lee Sin. Teď navíc ale Visek čistí jungle o něco rychleji, má větší level, ještě k tomu jde na nákup a Saviour se ho snaží doběhnout. Možná i způsobený vlastně tím, kde Visek začal, že začal na enemy jungle a tím pádem měl víc prostoru. No a začátek teda v skutku pozvolnej, zatím v 5. minutě a je to v podstatě úplně even hra. Já teda zrovna vidíme CSK, vidíme, jak se spawnuje Drake. Orno trošku vede na CSK, ale tam mu dojde vlna D-Hasteovi. To si do farmí, docela v pohodě. Jungle úplně even, bot lane totálně even. Top lane Bobista vede, protože cheatuje goldy, protože hraje Gangplanka. Ale jinak tahle ta hra je tak even, jak jenom může být. Já si myslím, že Cho'Gath má auto a tak výset, proto je dobrý do Gangplanka, ale to je jenom taková moje teorie, že to takový jako spíš soft counterpick, než že by vystaveně nějak extra counteroval. Saviour s gangem na botlane, basket, ale se zaplým aftershockem, prostě jenom uteče a Saviour ani neskouší dávat Sonic Wave, protože tam byla vlna minionů. Neměl by, jak se tam dostat, tak Saviour míří směrem k Drakeovi, který už ale Visek začíná dokonce na flešování dopředu. Basket dostává all-in posledních 100 hilotů a tohle to by měl být first blood, leda, že by prostě Basket odešel do keře, kde je kontrol Varda. Tady už je Adys, začíná to chaseovat a bere si pro sebe first blood. Zatímco Visek sebral Drakea, mátí ho tam ale ještě Bobista. Orno se snaží nějakým způsobem vytradovat. Bobista nakonec si dává Pomeranč a odbíhá pryč. A sebere si přes poslední parlay kill, tak aspoň něco tady Sampi získali. Ale Sinners, pro ně to byl rozhodně lepší začátek early game. Zcela rozhodně. 7. minuta, Sinners získávají draka, získávají first blood, získávají trochu tempa na mapě a nakonec teda Orno s menší chybou, já nevím, co to je za trend, že všechny ty karmy dneska hrajou prostě Sunsealed Spellbooku první spell jako Ignite. Já jsem ještě neviděl teda karmu na levelu 5 nebo 6 sebrat někde kill jako s Ignitem. Já si myslím, že prostě těm klukům tam pak chybí ta bariéra, chybí jim ten heal, když umírá, chybí jim ten ghost na ten movement speed, ale tak to je prostě nějaký karma syndrom, že všechny musím zapálit, tak budeme hrát Ignity. Jsem zvědavý, kdy ten Orno ten Ignite reálně použije, jak dlouho bude držet. Nicméně třeba ho podceňuju a třeba s Viskem vymyslí něco šíleného. Tak či onak, hele, nebyla to zas taková tragédie. Tím, že si Gangplank nabídl docela solidní kill, tak vlastně ten kill získali top laneři. Oba dva, takže to, co by teoreticky Bobista v tom matchupu teďka měl ztrácet, tak vlastně nestrácí. On si to srovnal tím killem. A je to v pohodě pro něj. Otázka je, jak moc teda bude schopný jako obehrávat ten matchup do toho Cho'Gatha, protože Adys určitě ví, proč to piknul, takže musí vědět, že to je v nějakým určitým okruhu fakt dobrý a Bobista má svůj flash a nejspíš bude muset flashnout to kombo. Flash přichází hrozně pozdě, nepřichází flash z komba, tohle nechápu, co tady Bobista vymyslel. A tohle nebylo vůbec dobře zahraný od Bobisty, tohle byla obrovská chyba. Každopádně můžeme říct, že tak či onak Bobista prostě jenom přeswapuje zase zpátky. Tenhle lane swap měl být asi trochu čtený. Je to 8. minuta, bude tam Herald, takže tam bude i botlinka Sampi. Danny a Pungey jsou o něco silnější, než je Bobista v early game. Je to trochu fakt jako trápí, že přichází takováhle mechanická chyba od hráče typu Bobista, to by se dít jako nemělo. Prostě neflashneš správně kombo od Alistara, to je takový naivní to neflashovat, když na tebe běží 3 lidi. No a je to trochu nepříjemný, na druhou stranu není to úplně klíčový kill, který by padnul tuhletu chvíli pro Sinners. Zajímavé, že Adys už tam stakuje pomalu hodně to AP, za chvíli tam bude Hextech GLP, což předpokládám, že bude jeho první item, protože hraje Cho'Gatha s Glacial Augmentem a ten první nákup by vždycky měl být GLP Twin Shadows, proto aby maximalizoval funkci té runy a užitek, který z ní může mít. No. Já jsem zvědavej na Saviourův pohyb a na první účko, který použije jak Saviour, tak Visek. Jsou to oba dva level 6 jungleři. A ultimátka má obrovskou hodnotu v jejich kitu. U Viska je to spíš takovej situační použití, že si buď teda naplánuje, že použije v diveu, anebo spíš jako reakce na nějaký engage. V případě Savioura samozřejmě to je spell, kterým hlavně v early game inicuje to, co bude dělat. Pungey se teďka pouští do Vaskera. Dostává snare, není úplně příjemný, protože nemá unbreakable will, a tak by tady měl zemřít. Skáče po něm Savioura, je to rychlý a jednoduchý kill. A tím pádem Sampi můžou pokračovat. Kounary z Heralda. Přečíslení od Sampi. Z ničeho nic se objevuje Bobista, který neměl teleport, z té tak neměl teleport Adys. A Adys se svým Cho'Gathem, hádají s jakým movement speedem, prozradě moc velký ne, běží z botlinky, až teď doběhl. No nemá ani botku, on nemá vůbec nic, on prostě z botlinky se sebral, napekl si buchty, zabalil si je, zamotal si je do sáčku na klacek a vydal se na cestu. Teď už je tady. Je tady včas a má feast, takže dokáže kontrolovat objektiv. Už to ale stálo život jednoho z hráčů. Už to jsou první goldy pro Sampi. Adys teďka vytahuje Heralda a evidentně Sinners teda chtějí vzít teď ten objektiv prostě sami. I přesto, že to Sampi zřejmě ví, mají v plánu opustit. Zvláštní. Ale tak asi to nevěří, asi tomu nevěří bez té školy a bez té kanon baráže. Pravda, že vyměnit Heralda za jeden kill není zas tak hrozná tragédie. To je docela fajn, prostě ztratíš daleko víc těch peněz na tom midu z těch plátů, ale lepší než nic. Aspoň něco. Pokud navíc odbrání tu věž, tak jsou to vlastně jenom ty pláty v hodnotě možná třeba té věže, teda toho killu, pardon. Jo, 320 goldů nebo kolik dostali za 2 pláty, že jo? To vlastně, to je ten jeden kill, takže si kvůli tomu nemusí vůbec jako tady dělat velkou hlavu a pro Sampi tohle docela v pohodě. Sinners ale se sympatickým playem poslali Adyse přes půlku mapy a ten navíc ještě vede o 30 CS, což je dost. A vypadá to, že Bobista to nemá vůbec jednoduchý proti němu. Tak to na mě působí teda. No a on taky, když Cho'Gath trefí nějaký z těch spelů proti Bobistovi, se na ně prostě rozběhne a prostě tím brstem, který pak bude mít, ho zabije. Bobista přece jenom je to šampion, který Saviour má hodně málo životů, musí ještě flashovat pryč. No a Pungey teďka půjde pro Adysové, jak jsem říkal, že má hodně damage, tak taky není moc tanky a taky to tak nějak moc nevydrží. Takže prostě zemře, další kill pro Dannyho a z Adyse se začíná stávat takový fackovací panák týmu Sinners. Sesypali se na něj a přece jenom je to hráč v ozovkách weak side linky, přestože tady to tak úplně neplatí. AD AP Cho'Gath, který bude dávat asi docela carry. Otázka je, jestli Adys není zvyklý na to hrát spíš ty frontlinery a jestli se prostě nebude takhle zapomínat. V pozici, kdyby ho jinak našli, Bobista opět na sebe. Má Mark of the Kindred, Visek dokonce na něj flashuje dopředu, flashnula na mid range, to není úplně ideální pozice, protože Gangplank by ho jinak ukrájel tou pacičkou. Viskovi stačí na to, aby získal Marku jenom asistence, takže Adysovi je darován tenhle ten kill a ten díky feastu zabíjí Bobistu už po druhé. Nepěkná situace. Bobista nejenom, že umírá po druhé, ale hlavně nemá prostor teďka farmit a dobrat ty miniony, kterých ztrácel. To je asi to nejhorší. Když prohráváš o 30 CS, hraješ proti counterpiku A ještě navíc do toho všeho přijde takovýhle nepříjemný gang, když se valí velká vlna minionů pod tvou věž, kde jsou ještě stále a ještě minutu budou pláty. Bobista hnedka používá teleport a snaží se vyfightit Adyse 1v1, když ví, že teďka nemá cooldowny. Dává kanon baráž, drží ho tam dobrý sidestep na ten Rapture, tady je ultimátka od Seny a tohle by měl být kill. Palec hore, ukazuje Bobista, jedna párly a pirátský zákon. Ukazuje Adysovi, že na botlane už dávno neměl co dělat. Jen co teda polituju Bobistu a řeknu, že chudáček, no jakoby tam nemá žádný peňážky. Tak najednou přijde a prostě nakrájí toho Cho'Gatha úplně sám. Čistě na základě absence jednoho jediného cooldownu, což je jeho feast. A tady vidíme, jak moc závislej na tomhle spelu vlastně AP Cho'Gath je. Že je to více jak 70% jeho damage. Flash od Vaskera úplně mimo, to ne, nebo úplně ne, ale prostě mimo. Sympatický pokus, ale tohle nevíde. A třeba si chtěl jenom nechat Hexflash, víš, jakože. Čím dřív flashneš, tím dřív máš flash načtený. Lepší používat tvé flash za Alistara, než takhle. Protože pak se může stát, že ten target prostě odejde. Se stalo teďka Vaskerovi. No to vypadá vtipně, ale to bylo skutečně na hranici toho range. A je to v klidu a Vaske teď může hexflashovat z keře, co mu hrdlo ráčí. Klasický hovězí flank, který nabízí jenom Alistar. Veselá kráva. Basket. No. Zajímavě teďka Orno proxuje miniony a snaží se hráči Sinners na botlane divenout Bobistu, ten musel použít flash. Jsme ale viděli jenom na minimapě, s tím co zbytek Sampi calluje top lane turetu. Týd jedničku, tam už je D-Haste, ten chce asi hlavně solo goldy pro sebe, takže Saviour jenom pokryje ten jeho pohyb. Případně teďka, když přijde Adys, tak by ho mohli zkusit divnout. Ale Adys poslušně čeká, stejně tak jako Bobista, oba dva toplaneři teďka čekají pod svýma tier dvojkama, co vymyslí enemy tým. Těžký život, opakuju. Těžký život. Co? Mě by zajímalo, kolik Marek má Visek. Asi to prozradíte, kluci. Plus. Kluci produkční, potom případně sdělíme, protože to je hodně důležitá věc. Stejně jako staky u Nasuse, který jsou pro kástry docela těžký sledovat. 6 taků, to je docela dost, ne? Takhle brzo ve hře. V 16. minutě, myslím, že to je fajn. Nevím, nehraju Kindred, ale myslím si, že je to dost dobrý. Tím teda válka opravdu na midlane. Hra hodně pomalá, přes nějakých pár killů, který padly. Evidentně oba dva týmy ví, o co teďka jde, že je tam matchpoint pro tým Sampi. Hraje se o postup do EU Masters, o postup do zítřejšího finále, o věčnou slávu. Ta Orianna je hrozně big. Ta Orianna je hrozně big. Wow. Cho'Gath zatím moc nevychází. Našel tam nějaký 2 killy, ale teďka si pro něj doběhli. Co na to říct? Ta Orianna bude mít evidentně Spellbinder jako druhý item a bude ho mít dost brzo. 16. minuta, nejenom, že má nastakovaný setup Embrace 16. minutě, on má skoro dostavěný Spellbinder. Tahle Orianna je gigabig. 160 milionů v 16. minutě. 1 kill, 2 asistence. Tohle je Orianna game. A jestli jsme předtím viděli párkrát Oriannu, která nebyla nic moc a jenom farmila a čekala na ten moment, kdy bude silná, tak tahle Orianna už dávno silná je a teď na ní dokonce vyskakuje shutdown. Čistě z té extra farmy, kterou ještě získává nad Karmou, která tady plní roli prostě Ardent supporta. To není úplně optimální. Sinners ale mají zdroje, jak tu Oriannu odchytit, jak se s ní vypořádat. Je tam ten Alistar, který na ní vždycky může dát flash, je tam silence od Cho'Gatha, je tam feast. Ty cesty tam jsou, bonusový movement speedy od Karmy. A samozřejmě nesmíme zapomenout ani ultimátka od Viska. To může být dvousečná zbraň. Když dá Orianna Shockwave a ty zapneš svou ultimátku s Kindred, můžeš všechny zachránit. Pokud ale prohráváte fight, ty dáš ultimátku s Kindred, všichni se tam nahrnete a pak přijde Shockwave. I to se stává kompetitivně. No a možná otázka, jestli byl dobrý nápad v matchpointu dát Ornovi support midlanera, když Orno tahá celý Sinners. Aspoň to tak bylo v jedné hře, kterou Sinners vyhráli. Visek ale má hru dobrou a to je to důležité. Kvůli němu tam ta karma v tuhletu chvíli je. To potom, co s tou nekontrolovanou Oriannou. Musí ji naflashovat na hlavu Alistar. Jinak to nevidím. Jinak se tenhle ten příběh napsat nemůže. Máme čekat tedy na scaling Gangplanka, na to, až Orianna postaví 3 itemy, což bude třeba za 2 minuty s tím tempem, jakým D-Haste farmí a sbírá killy. Tam se na něj škardě podívá Cho'Gath. D-Haste zmáčkne Rko a Cho'Gath nemá jak se z toho dostat pryč. No a v druhé straně farmí Ezreal, ten bude mít Trinity Force, to je docela dobrý bod. A silný power spike pro Ezreala, silný power spike pro Pioka, ale mám trochu obavu, že to úplně nebude stačit proti takhle silný Orianně. A to je časované v bombě v podobě Gangplanka. Tak to bude záležet na tom. Teda Visek zahraje. Zatím tam byl nějaký dobrý gang, pár nazbíraných marek, ale za tolik příležitostí k tomu se ukázat, dát si pentakill, Visek zatím této hře neměl. Brát rušil baráž na pouka na vyskautění pozice hráčů Sampi. Jejich vlastní jungly, ty teďka hrupnutí jako jedna jednotka. Chodí a snaží se získat maximum. Chybí jim věž na midlane. Docela důležitý objektiv, který Sinners zvládli získat pro sebe díky Rives Heraldovi. A Sampi potřebují vytáhnout nějakou lineu ward, okolo kterých budou hrát, které můžou použít případně ke kontestní objektivu, protože ta midlane wave je docela huge. A Ezreal s Karmou vždycky instantně zapušují tu waveu na midu. V tom si Sinners můžou dělat, co chtějí. Mám pocit, že víceméně si můžou dělat, co chtějí celou hru, ale že to není úplně využitý. Jo, ono, když máš takový catch potenciál, jako máš s Karmou a s tím Cho'Gathem a s Kindred, bych toho využíval daleko víc. Jenomže Cho'Gath je držený na silence a to se mi hrozně nelíbí. S tím buildem, který ten Cho'Gath má, by neměl mečovat Gangplanka a farmit tam s ním a pokud to není schopný zabít, tak tam vůbec nemá co dělat. Otázka je, koho tam chceš poslat. Ezreal hraje Cleanse, nemá teleport. Orno, a jak jako má Kalicha Ardent, to je support, ale možná pořád menší zlo, než když poslat prostě někoho, kdo má Kalich a Ardent na sidelane. Koho tam chceš poslat? Jo, tak ten AP Cho'Gath, který by teďka mohl běhat se svým týmem a odchytávat jednoho po druhém. Třeba takovej Danny, když dostane ducha, tak nemá jak utíct. Když dostane slow z toho ducha, tak Sena je mrtvá. A tak to podle mě platí pro toho GPO, možná i tu Oriannu, i když ta Orianna ho smázne na kombo, to je prostě blbý. Kdyby ta Orianna nebyla tak huge, tak Adys podle mě má dobrý matchup do ní. Oh, that was fast. He's back. D-Haste je zpět. Měli jsme zprávy, že D-Haste měl nějaký problémy s internetem, s lagama, takže tam proběhl nějaký rekonektíček. Teďka už by všechno mělo být v pořádku. Ale, Sampi se snaží naengageovat. Danny to randauní trošku dopředu, ale tentokrát to i přežívá, ne jako minule. Pungey bude mít účko, Saviour možná přemýšlí, že by něco zkusil zrovna do Alistara, to není úplně rozumný. No jako je tam ta Ocean Soul, kterou začíná Visek, ne, že ne, otázka je, jestli Sampi budou chtít engageovat. Já nevím, proč to Danny tak vyběhl, teďka má polovinu životů, snaží se dojílovat, ještě tam lítají mystic shoty. Basket hledá nějaký engage na vícero lidí, každopádně Saviour se toho moc nebojí teda. Basket jakmile hodí kombo, tak už potom nedělá v podstatě nic, jenom tam bude běhat a hrát na zvoneček. Takže je potřeba i nad tímhle správně přemýšlet. Sampi teda stále tancují okolo jungle, nakonec spouští dalšího draka, druhý drak pro Sinners a jdeme relaxovat. Relax. No, napušovaná vejva. Visek získal toho Drakea pro sebe a teďka zase kontroluje enemy jungle. Tam je dokonce marka, kterou by chtěl získat. Uvidíme, jestli se o ní bude prát, jestli bude kontestit, protože tam Sampi jsou vytažení a ta midlane wave je potřeba ji zatlačit hodně hluboko. Ta marka už je sebraná, tak to já jsem ukazil, co mluvám. Do Sena teďka přichází reset. Co to bude znamenat? Mě hlavně zajímá, jaký budou i ten breakpointy, který teďka hráči Sinners získají. Protože Ezreal už teď má Trinity Force. Obrovský power spike přišel pro Ezreala. To opravdu ty pouky, kvéčka, který budou trefovat. Kvéčka, který bude Piok trefovat. Tak budou hráče Sampi hodně bolet. No a ideální situace na to, zkusit jít pro další objektiv, zkusit získat další objektiv, tím by měl být Baron Nashor, Vasket už tady pokládá Pink Wardu, snaží se dělat vizi, další krok je zapušovat mid lane, ještě tu jednu vlnu, která teďka přijde. A potom Sinners zase budou nutit Sampi k facechecku. Takhle hrozně důležitý je mít Pryo na mid lane v midgame. Mid lane, midgame. Jediná důležitá věc, na kterou Sinners musí dávat pozor, je, aby nepřešli přes Orianna Ball, protože pak D-Haste máčkne dvojku, Airko a celý tým Sinners zmizí. Je tam nastakovaný Spellbinder na 100%. Jo, tak to by bylo k tomu D-Hasteovi, tady no, je Shockwave, dávej pozor! Je mrtvej. Tak tady chybělo fakt málo. Jeden comment attack a D-Haste mohl Viska donutit zapnout Lamp Respite. Což by způsobilo, že i D-Haste by ale přežil. A pak už celý tým Sampi, který by doběhl, by nejspíš zachránil svou Oriannu a zabil enemy tým. Tohle bylo set sakramensky close, ale teda fídla Orianna, která si šla pro play, odchází neúspěšně. No a to je cenný pick, který teďka Sinners získali, navíc ten downtime ještě 13 sekund trvá a tak Sinners můžou vytáhnout vizi do enemy jungle. Právě kvůli Baronovi je to tak hrozně důležitý. Adys teďka napušuje zpátky botlane. Sinners tady zkouší číznout Dannyho, ale ten hraje hodně behind, hodně vzadu. Ví moc dobře, že Sinners se tady někde schovávají, že Vasket na něj může naflashovat skeře. Tomu by se rozhodně měl Danny vyhnout. A tady je ten pomalu a postupně začínají Sinners. Barona Nashora mají hodně poškození kvůli double marksman kompozici. A zatím Sampi se tváří, že nic neví, že nic netuší. On to opravdu vypadá, že nic neví, ani Savioru se tam jde podívat. No a teďka ho Vasket vyhazuje pryč z toho Baron Pitu. Klíčově teďka Saviour nestíhá použít Sonic Wave zpátky do Pitu a Visek bere Barona Nashora. A Sinners pokračují dál ve fightu, tady je Pungey, přichází i teleport od Bobisty. Pungey dokonce flashuje dopředu, flashuje na Viska, ale ten má pořád svůj Lamps Respite a Sinners můžou okolo toho kajtovat a můžou okolo toho hrát. Visek nakonec umírá, shutdown padá pro Bobistu, i Vasket je teďka mrtvej, dobrá command Shockwave. Piok se ještě snažil něco vymyslet pomocí klencu, ale tohle to Ezreal může vyčistit. Ezreal je teďka úplně ideální šampion na to, aby se naflashoval dopředu, sebral jeden kill na Saviorovi, čejso ještě Bobistu, sorry, Savior přežívá. Ten je jediný přeživší tohohle fightu, jinak by to byl ace pro Sinners. Já čumím, co se právě stalo. 4 hráči jsou mrtví a to bojovali až potom, co padl Baron. V podstatě úplně navíc. Forcnuli teamfight, který evidentně úplně nemohli vyhrát. Aha. Proč? V moment, kdy ztratili Barona, prostě se stalo. Sakra. Není důvod takhle dál bojovat, naopak skvělá práce od Sinners. Ten Baron call byl výborný. A když to navíc spojíme s tím, že ještě zvládli ukajtovat ten teamfight okolo svýho feedlího Ezreala, jen se na to podívejte ještě jednou. Podívejte se hlavně Saviour, tady možná trošku spanikařil a použil jak safeguard, tak ten Sonic Wave a v momentě, kdy ho Basket vykopl, tak Saviour už neměl žádný způsob, jak se dostat do pitu, protože použil oba dva svoje spely na mobilitu. Tím pádem nebyla žádná možnost, jak by mohl stýlnout toho Barona, tady přicházel teleport a Olin padl na Viska, Pungey naflashoval na Kindred s účkem. Ta koupila ještě hodně času, Vasket tam ještě stihl správně zahodit D-Haste, aby ta Orianna nemohla přijít, tady ještě padla Shockwave, ale to už bylo hodně pozdě. A ten fight už teďka nebyl vyhraný. Navíc Sampi hodně ignorovali toho Adyse, který tam fakt dal hodně velký poškození. No a tohle to už je jenom slast pro Ezreala. Nejlepší marksman na chaseování killů v teamfightu. Hned po klejstě je prostě Ezreal. No a tady máme další potečku. Další rozmíška je tady Drake a to je třetí. Případný soul point pro jeden z týmu a Visek, který stojí v keři na kontrolovaně a auto atakuje Barona. A Sampi, sorry, Barona Drakea, Sampi na něho nemají vizi. 1100 životů a Kindred opět bere tenhle ten objektiv. Sinners se povedla další věc v řadě, ale odchycený Orno, ten má problém. Je mrtvej, kanon baráž by měla zamezit dalšímu postupu, anebo ne, naopak pomůže Sampi. Nádhera. Perfektní knockup od Adyse. Ten Rapture Vyhodil Lee Sina dokonce v letu. Takže Saviour se neproletěl. Nepříjemné, velice. No Sinners tenhle ten moment už má i takovou výhodu, že by měli být schopni bojovat i třeba, když jsou přečísleni. Sleduj D-Haste a ten má ještě štít, zvládá trochu přežít. Pungey má Stoneplate, dobíhá Piok, je tady... Nice one, buddy. To byl snipík od Trinity Force Ezreala. Kolik mu dal? Hodně. Hodně. Hodně, hodně moc. To je Piokův Ezreal, no. Podtrženo, sečteno, 15k damage skoro dal Ezreal. Ezreal většinou topuje ty damage grafy ve hře, protože to je takový čem, který se nezdá, ale prostě pořád dokola střílí nějaký kvéčka, pořád dokola hituje nějaký čempiony, basket tady jde dopředu. Sinners dávají all-in na inhibitorovou běž a můžou pokračovat dál, to byl mega damage na Dannyho. Oh my god, Pungey padá k zemi, tohle bude finish. Předpokládám, že jedině D-Hasteova Shockwave, která ale byla roztočená na sombrero takzvaný, tohle mohla zamezit. Nicméně Sinners to hrajou pomalu, nečekají na další waveu, rovnou jdou na mid, no, takže to spíš hrajou rychle, když nad tím tak přemýšlím. No ale myslím si, že neskusí ještě finish, ještě to asi stáhnou, uspokojí se s dvěma inhibitorama. Já už jsem se oblíknul. Tak dobře. A nevím, jestli budeme čekat třeba na další Ocean Drakea, velmi pravděpodobně to tak možná bude. Jo jo, no takže Sampi teďka s velkým otazníkem. Budou Silver Scrapes, nebo tam Saviour vytáhne nějaký Miracle Kick a D-Haste roztočí nějakou Miracle Shockwave. Nebo Bobista, nějaký Miracle Barrel. Bobista byl právě ten hráč, na kterým hodně stál herní projev Sampi v základní části, ale v téhleté sérii se i ostatní ukazují jako klíčoví článci, klíčové články. I D-Haste potahal hru s Korkim. I Danny potahal tu první hru, kterou Sampi vyhráli, když hrál Senu, tu teď hraje znovu. Oba dva zmiňovaní hráči už udělali nějaké ty chyby, to ale i Bobista, to není ale už vůbec důležité. Hlavně jejich performance. To, aby pozvedli výkon svého týmu, když každý začne víc makat, tak pak on všichni přece zvítězí, ne? Vítězí dobro nad zlem. Otázka je, kdo je dobro a kdo je zlo, ale vzhledem k tomu, že Sinners se jmenují tak, jak se jmenujou, tak to není zas tak těžký rozlišit. Tým 5 hříchů, ne 7. Když kdybychom počítali realizační tým, tak se tam ještě asi nějaký hříšník najde. Řeč je samozřejmě o Sinners, kteří teďka mají tempo, mají napošovanou top lane, mají napošovanou mid lane, pokračují dál vstříc bázi týmu Sampi. Dvě autopošující se linky, botlinka a mid lane, mají inhibitorové miniony a tak Sinners mají jenom jediný cíl a to je věžka na top lane, případně top lane inhibitor, potom třeba ještě nějaký ten pěkný neutrální objektiv v podobě buď Barona Nashora, nebo Ocean Souly, nebo ideálně obojího a potom prostě jenom group a finish. Call na Nexus. Oh, Saviour dokonce s kickflashem na Pioka, ten má zaplou zonu. Nevím, jestli tahle Zoniat nebyla trochu kontraproduktivní, ale Piok stále žije. Najednou nokapnutá Orianna se tam snaží doběhnout. Shockwave tam přichází a pádly, díky které sebere kill Bobista. Nokap na 4 hráče, ale co se to děje? Tam je Lampry Spike, všichni jsou naživu a nevím, kdo tohle vlastně vyhraje. Pořád tam žije Pungey, ale ten nedává damage a vypadá to, že Sinners budou ten tým, který vyčistí teamfight a bude moci jít ukončit zápas. Holy moly! No a Adys nakonec, to je ten hráč, o kterém jsme říkali, že hrává weak side, ale už několik teamfightů po sobě tam trefil nějaký brutální Rapture a vůbec zničil celý tým Sampi. A opravdu tedy půjdeme do Silver Scrapes. Spousta ward padá a Sinners teď můžou být hodně, hodně šťastní, navíc synchronizovaný emote na vítězství v zápase a já jsem rád, že tahle ta série, přestože třeba ty první dvě hry nebyly zas tak zábavný, došla do konce, kde půjde oběma týmům o všechno. A kdy oba dva týmy ze sebe dostanou maximum. Doufám, že uvidíme ještě nějaký sír a evidentně Karma s Kindred kombinace vyšla a vyšla dobře. Já jsem se trošku bál, že když Orno nedostane keríčko, takže Sinners budou ztraceni. Ale opravdu to fungovalo moc dobře. Hele, všechny ty 4 hry může teď úplně vymazat. Je to úplně jedno, co se dělo, protože nakonec stejně rozhodne stará dobrá BO1. Jeden poslední zápas o tom, kdo pokračuje dál a kdo zítra bude bojovat o třetí místo. Kdo nás bude reprezentovat v Evropě a kdo bude bojovat o pohár. Krátká pauza a finálový souboj už za malý moment. Finálový souboj semifinále.